Jak se ti líbí Hana Zagorová, Janičko? Moc, ale je moc rozmazlená. Počkej, co to znamená, jak zpívá? Vyletěla holubička ze skaly. Ale prosím tě, a jak zpíváš ty? Ukaž nám to. Vyletěla holubička ze skaly, ze skaly. Probudila modré oči ze spaní. Probudila modré oči ze spaní. Kdyby se vrátil čas, já bych věděla, co s ním, třeba hned. V sukínkách svých dívčích let a dětských snů šla bych bosá za štěstím. Jak se vám líbí Hana Zagorová? No mně se líbí, je to jednak hezká holka, pak má pěkný písničky s dobrým textem, se skou melodií. Akorát mi někdy vadí takový ty pohyby, tady něco vemu a pak občas ukazuje takhle do kamery na diváka, jako já bych za to mohl. Ale já opravdu za nic nemůžu, promiňte. Stejný sen by se mi zdál, já to vím. Stejně tak jako dřív, šla bych běloučkým vláním. Jak se vám líbí Hana Zagorová? Tak celkem ano, hezky zpívá, tak ona. Něco víc byste nám o ní mohli říct? No tak to víte, já jsem starší, tak to tak nehodnotím jako takhle, ale já myslím, že skutečně zpívá hezky a i pro mladý lidi. Jak se vám líbí Hana Zagorová? Líbí. Jako zpěvačka líbí. A jako? Jako žena taky. První vrátka na řetízky, obrys tváře věčně blízký, žár, který střílí na mraz. Ach je, kdyby se vrátil čas. Jak se vám prosím vás líbí Hana Zagorová? No, mi se moc líbí. Hezky zpívá, taková upřímná je jako... No moc jí mám rád teda, jako Gota taky, strašně rád. Kdyby se vrátil čas, pane, já bych neměnila klíč, tak jinak. Vždyť je krásný... Jak se vám líbí Hana Zagorová? Vy jste z televize, že jo? Ano. Já vím, vy to dáte do nějaký ty vaše estrády, uslyší to moje žena, má malér, tak nic vám neřeknu. Už tím, že byl, je to barevný cíl, který ve tmě ti září. I když vítr a sníh, stopy střevíčků tvých. Jak se vám líbí Hana Zagorová? No, Hana Zagorová, myslím, je jedna z nejlepších našich zpěvaček. Proč se vám líbí? Protože má dobrý texty, no a zpívá, prostě tak nějak je vidět, že cítí tu muziku a ty texty. Měžné jako bábek, je to moudré jako spánek, je to léto první klásky, první chvíle, první lásky, jde tam bílá. Kdyby se vrátil.